4-5 roků dozadu. V té firmě samozřejmě jako v každém společenství byly nejrůznější problémy mezi lidma, mezi výrobou, mezi obchodem a tak dále a tak dále. Velmi často pramenili z nepochopení se a z odlišností. A my jsme tehda se rozhodli, že zkusíme lidi požádat, aby oni sami navrhli svoje hodnoty, které by chtěli, aby v té firmě platili. Podotýkám, že jsme ten týž proces mohli udělat v kanceláři a trvalo by nám to, já řeknu, s rezervou jeden den. Mohli jsme vymyslet ty hodnoty a všem těm lidem je říct, tady je máte a budeme je dodržovat. Bylo by to hrozně efektivní, trvalo by to chviličku a mělo by to jenom jednu vadu, že by to nebylo vůbec k ničemu, protože pro ty lidi by to nebyly jejich hodnoty. Takže my jsme na to šli tím způsobem, že jsme ti naše lidi o to požádali, naše lidé ty hodnoty měli na to pár týdnů, diskutovali mezi sebou, navrhli ty hodnoty a my jsme jako vedení firmy dělali pouze to, že jsme moderovali celý ten proces. My jsme vlastně vyškrtali synonyma a podobně, abychom to zjednodušili, těch návrhů bylo asi 120 nebo 130 a znova jsme to těm lidem vrátili. Ti lidi opět o tom diskutovali a tak dále, takže to bylo mnohakolový proces, trvalo to víc než rok. Takže můžeme si říct, to bylo strašně neefektivní, strašně pomalé, zdlouhavé. Na druhé straně ti lidé v těch hodnotách vyjádřili to, co jim nejvíc v té firmě v té době chybělo. A nakonec vlastně z toho zbylo 5 jednoduchých slov. A ta slova jsou otevřenost, důvěra, spolupráce, odpovědnost a pozitivita. A můžu vám říct, že jakmile ten proces jsme ukončili, můžu říct, přímo hmatatelně se dalo cítit, jak v té firmě se pročistily vztahy, jak ti lidé se vzájemně jsou schopni více chápat, vnímat ty odlišnosti a tak dále. Takže tento příběh, ono, o tom by se dalo mluvit hodiny, ale samozřejmě na to není prostor. A toto byl jeden z důvodů, proč když jsem viděl vlastně ve sdělovacích prostředcích, v novinách ty inzeráty, pozitivní evoluce a ty vlny, tak pro mě to bylo sympatické a taky proto jsem přijal pozvání sem do Jihlavy. Pro mě to bylo právě sympatické tím, že to byla snaha o něco pozitivního. V té záplavě, já mám chuť říct sraček, nemůžu to říct, že? To je dobře, že jste to lehce. Máme radost, děkujeme, držíme balans. Prostě takže slovo sračky tady nepadly, to je dobře. V té záplavě těch negativních informací, té závisti, korupce, zločinu, všeho možného, někdo najednou přišel s pozitivní snahou. A pro mě to je velmi, velmi sympatické a proto taky možná ten krátký příběh o tom procesu, který jsme udělali u nás ve firmě a který obrovským způsobem pomohl a stále pomáhá udržet v té firmě otevřenou a přátelskou atmosféru.